Páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, Silvia. Dobrý večer, děkuji úctivě. Dobrý večer. Máme za sebou, přátelé, hvězdný sportovní týden, to jste doufám nepřehlídli. Barbora Krejčíková v Paříži vyhraje dvouhru i čtyřhru. Co byste chtěli víc, nebo co bychom chtěli víc, je to obdivuhodný. Strašně za to děkujem, je to něco, co jsem četl, se stalo naposled asi před 21 lety nebo kdy. A toto vyhrála Martina Navrátilová, ale v té době, jak si závodila za Spojené státy. Já jsem si všiml, že Barbora Krejčíková se narodila v Brně. Víte, že já jsem známý propagátor Brna, ke kterému lnu zvláštním vztahem, který tady v Praze má málo kdo. Ale žije v Ivančicích. A já na ty Ivančice jsem se zaměřil, protože já vím, že o tam je Vladimír Menčík. My jsme tam kdysi točili něco a zjistil jsem, že odtamtud teda je nejen Vladimír Menčík, ale taky Jan Procházka, významný spisovatel, scenárista, ale taky Alfons Mucha. A teď tam žije Barbora Krejčíková. Já myslím, že tím, že se tam přestěhovala z toho Brna, tak ten výkon šel nahoru, protože to není jen tak. Ivančice jsou 20 kiláků od Brna, mají asi 10 000 obyvatel. Podívejte na ten výčet osobností. A to jsem neřekl zdaleka všechny. Čili já si tam pronajímám garsonku. Tam jdete nahoru. No a pak samozřejmě Patrik Schick s tím gólem proti Skotsku. Přátelé, já když jsem to viděl v televizi, ten gól, on dal z půlky hřiště skoro 50 metrů. Kop, který letí do brány. Ten brankář, ten tam dopad jak Spider-Man. Ten tam lítal v té síti. Tak já tomu nevěřil. Já měl pocit, že se mi rozbila televize. Když ten balón letěl a spadl do té brány, tak jsem tomu skoro nemohu uvěřit, a když to opakovali a letěl ten balon, tak mě v hlavě hůčela hymna. Česká hymna k tomu letu. Připomnělo mě to panenkovou penaltu. Jsme fakt dobrý, opravdu.